Dámy a pánové, dobrý den. Mé jméno je Petr Pavlinec, jsem z Krajského úřadu kraje Vysočina. Chtěl bych vám něco málo říct o tom, o čem se tady bavíme v oblasti elektronických identit z pohledu úřadu. Jednoho z takových větších úřadů, který v identity management, identity řeší také už několik let. My jsme jako úřad v područí legislativy, zároveň se snažíme poskytovat služby občanům, zároveň se snažíme nějakým způsobem řídit a pomáhat našim organizacím, mimo jiné jsou to i školy. Máme taky nemálo uživatelů vnitřních, které se počítají na nějaké tisíce, takže elektronická identita je téma, které hodně řešíme. Nechci úplně zabíhat do přednášky, která bude následovat po mně od Jirky Průši. To, co řešíme hodně aktuálně, tak je nějaký celoevropský názor, ten úřednický na elektronickou identitu, a to je konkrétně nařízení eIDAS. A jenom v rychlosti. Samozřejmě jsme nějaká organizace, takže máme to standardní, co všichni znáte, nějaké lokální identitní prostory, v našem případě historicky na všech krajských úřadech jsou to technologie Microsoftu, ale pracujeme například u nás i s OpenLDAPem poměrně intenzivně, máme rozjetou nějakou infrastrukturu rádius serverů kvůli bezpečnosti sítě a podobně, protože ti naši uživatelé v rámci úřadu mají řádově něco kolem 150-160 softwarů různých, různé agendy, různé intranety a podobně, tak jsme velmi brzo, už někdy v roce 2002, začali řešit problematiku single sign-on, protože samozřejmě uživatelé nechtějí se 150krát za den přihlašovat, takže u nás třeba téma single sign-on poměrně jako robustní záležitost. No a protože ti uživatelé také mají nějakou fluktuaci a protože je potřeba řídit ten vztah vůči různým systémům, hlavně co se týče ani ne tak autentizace, jako spíš autorizace, tak jsme začali skoro, myslím si, že na všech krajských úřadech, tak před 4 lety velmi masivně implementovat nástroje identity managementu. V našem případě teda IDM-ko vyhrála firma Autokont a po 2 letech boje jsme v nějaké finální fázi implementace, kdy fungujeme a dopravy s pomocí IDM-ka řídíme v dnešní době něco kolem 20 systémů. Máme také externí služby, logicky úřad by měl mít nějaké externí služby. V této oblasti jsme šli historicky tou cestou opět uživatelé v nějakém našem LDAP systému lokálně, postupně odděleném, tak aby jsme nemíchali s těmi interními uživateli, vytvořili jsme nějaký doménový les technologiemi Microsoftu. Velmi brzo jsme zjistili, že zdaleka tohle není všechno, co stačí, protože ti uživatelé chtějí používat svoje identity, nechtějí mít vytvářeny další identity v tom identitním prostoru kraje, takže jsme začali nějakým způsobem koketovat s federalizací služeb nebo federalizací těch identitních prostorů. Samozřejmě hodně nás to naučilo, to vaše prostředí akademické. My jsme poměrně aktivní, co se týče rozvoje infrastruktury CESnetu a služeb CESnetu na území kraje. Takže jsme už někdy v roce 2005 rozjeli v poměrně velké míře EduRoam v rámci kraje Vysočina. Máme v řádově něco kolem dnešní doby asi 100 hotspotů a zapojili jsme se do EduRoamu i aktivně, čímž pádem jsme začali řešit i nějaké trošku federalizační techniky, začali jsme řešit třeba nějakou větší infrastrukturu rádiu serveru v rámci kraje a podobně. Protože jsme úředníci a úředníci dělají pro stát ti krajiští, tak musí respektovat to, co stát po nich chce. A Česká republika si pro ten úřední prostor těch státních služeb, my tomu říkáme přenesená působnost, kdy něco vykonáváme pro stát, tak si vytvořilo svůj vlastní poměrně proprietární identitní systém, jmenuje se jednotný identitní prostor, JIP, na kterým existuje nějaká infrastruktura služeb, web service, mimochodem, to je to KAS, a tam my musíme povinně nějakým způsobem zakládat identity některých našich uživatelů, kteří chodí z takových služeb, jako je checkpoint, do datových schránek, do základních registrů a podobně. Bohužel to není z prostředí identitní, které by bylo federalizovatelné, protože nepoužívá žádné otevřené standardy, tak my tu automatizaci práce s identitami v rámci toho JIPu ministerstva vnitra řešíme pomocí právě toho identity managementu, to znamená vložně softwarově, nějakým API servisovým, kde tam tlačíme identity našich uživatelů, nějaké spravujeme. Poměrně předpotopní záležitost, ale bohužel tomu jsme nuceni, protože tak stát někdy před asi 10 lety rozhodl. Protože jsme na konferenci CZNIKu, tak určitě se sluší říct, že jsme začali pro některé své služby, které jdou hodně vůči veřejnosti, používat i
stávající identity, jako je moje ID, technologicky prostřednictvím API CZNIKu, v některých případech i prostřednictvím standardu OpenID, ještě se k tomu dostanu. Hodně diskutujeme s našimi školami, my jsme jako zřizovatel, zřizujeme jako kraj střední školy, které nejsou zvyklé na takové služby, jako jsou právě nějaké identity managementy a spol a například EduID. Diskutujeme s nimi o tom, že by se měli i oni zapojit, aspoň ty velké školy, do federace EduID. Těch důvodů je několik. Jedním z těch hlavních důvodů je to, že ty naše vyšší školy téměř ve 100% používají infrastrukturu CESnetu a používají služby CESnetu a potom poměrně logicky řeší identitu a takové to nekonečné zakládání si účtů v hostu a tak dále asi není dlouhodobě udržitelné, takže začínáme řešit s nimi i právě vstup do toho federačního prostředí EduID. Poslední rok nás hodně naučil, co se týče SAML 2, k tomu se ještě dostanu, je to dáno právě tím evropským nařízením eIDAS, které naštěstí teda šáhlo po otevřeném standardu a my se učíme ho implementovat jak jako identity provider, tak jako service provider. Učíme se to jak vůči firmám, našim dodavatelům, tak sami. Já mám v rámci odboru informatik nějaký vývojový tým, my si některé komponenty těch identitních systémů vyvíjíme sami, hlavně to prostředí single sign-on, takže implementujeme postupně vedle SAML 1 i SAML 2.0. Rád bych vám tady ukázal ve zkratce nějaký náš pilot, se kterým vlastně chceme navázat na to, co vymýšlí Evropa a Česká republika v rámci té infrastruktury federace identit a federace, nebo infrastruktury služeb, service providerů v rámci nařízení eIDAS. Takhle vypadá nějaké naše pochopení toho schématu eIDASu, kdy existuje nějaká síť identity providerů někde nějakým způsobem sfederalizovaná pomocí evropských pravidel. V České republice už tady dneska jednou padlo ten středobod té státem uznávané identitní mašinérie by měla být takzvaná národní identitní autorita, kterou by mělo provozovat ministerstvo vnitra prostřednictvím své organizace Správa základních registrů. A my jsme nad touhle infrastrukturou ve spolupráci se státní tiskárnou Cenin, která aspiruje na to být vydavatelem české státní elektronické identity, aspoň toho nosiče té identity, to znamená elektronických občanských průkazů, někdy snad v průběhu příštího roku, tak mému příjemnému překvapení státní tiskárna Cenin se snaží si v tom udělat technicky jasno, tak postavila nějaký lab a my jsme v rámci toho labu zkusili jako service provider nějakou první službu, která by do budoucna mohla fungovat třeba i vůči těm elektronickým občanským průkazům. Mimochodem, tohle schéma je oficiální schéma národní identitní autority a všeho toho ansámblu kolem, který váže na základní registry, na služby typu attribute provider, mandát provider a podobně, které vytváří skupina architektů na ministerstvo vnitra. Byť se snažíme se v tom neúplně jednoduchém prostoru těch státních identit zorientovat velmi intenzivně, tak tohle schéma jsme dostali k dispozici, tuším, že před 3 dny a nějakým způsobem se snažíme na ně technicky navazovat. Pro nás je v něm důležité to poznání, že pro nás jako pro úřad tím jediným partnerem bude ta národní identitní autorita a za ní budou schováni všichni identity provideri pro ty státní služby. Takže čekáme na ministerstvo vnitra, až tu národní identitu a identitní autoritu rozjede, ale nečekáme tak úplně, zkoušíme nějaké laby, ten náš už funkční lab, jak jsem říkal, jsme rozjeli se státní tiskárnou Cenin. My jako kraj Vysočina provozujeme takovou poměrně zajímavou infrastrukturu, která propojuje nemocnice a záchranky, ve které se vyměňuje zdravotní dokumentace. My tomu říkáme nějaký Emedocs, je to distribuovaná ESB sběrnice, v dnešní době zhruba na 50 nemocnicích, na všech záchranných službách, která umí posouvat nějaké zdravotní údaje, nějaké emergentní údaje, nějaké žádanky, nějaké výsledky vyšetření a tak dále, tak dále. A celkem se nabízí nad takovouhle infrastrukturou postavit službu, která by z ní uměla vytáhnout nějaké údaje pro pacienta. Tohle je trošku reakce na neúplně šťastné postupy některých projektů v České republice, které se snaží centralizovat data. Pojem IZIP asi znáte, ten byl hodně o centralizaci, my se historicky snažíme jít hodně decentralizovaně. Takže máme nějaké
nějakou síť, která umí posbírat informaci o fyzické osobě a o tom, co o ní ta síť ví ve smyslu zdravotních údajů. Bohužel v dnešní době celé české zdravotnictví uvázáno na jednu tvrdou identitu, a to je rodné číslo. Takže řešíme překlápění té elektronické identity na identifikátor rodné číslo, což není úplně šťastné, ale bohužel zatím to tak je a ještě nějaký asi čas bude. No a to, co jsme nad tím vytvořili, tak je poměrně jednoduchá služba, která na bázi protokolu SAML 2 vůči identity providerovi, který byl nasimulován ve státní tiskárně cenin, umí udělat takové kolečko, že máme elektronický občanský průkaz, který je vydán na nějakou virtuální osobu, máme naimplementováno firmware státní tiskárny cenin, který vyrábí firma Monet Plus, který umí ověřit elektronickou identitu, čipovky zasunuté ve čtečce lokálně v počítači, umí komunikovat vůči tomu identity providerovi, kterým teda zatím je státní tiskárna cenin pro tenhle labík, a vůči nám jako service providerovi prostřednictvím SAML 2 vyřešit tu klasickou komunikaci několika kolovou a vrátit nám nějaké tokeny ve smyslu ověřeno, a máme tady nějaké základní atributy té elektronické identity. V rámci tohle labu máme i rodné číslo, což asi do budoucna nebude tak úplně triviální v eIDASu, ale doufáme, že to nějakým způsobem vyřešíme. Takže tohle se ukázalo být jako poměrně jednoduché, prostě je to standardní SAML 2, který potom v rámci té naší sítě po ověření vygeneruje nějaký požadavek, řekněme broadcast, mám tady rodné číslo, všichni, co o něm něco víte, dejte mi zdravotní dokumentaci, my z ní pak slepíme nějakou zprávu, která řekne tomu pacientovi ověřenému, důvěryhodně ověřenému na úrovni nějaké státní autority, hele, tohle je tvoje zdravotní dokumentace u různých poskytovatelů zdravotní péče v České republice. Potom takhle mimochodem vypadá ta testovací elektronická občanka, jejich vyrobeno 10 kusů. Jedna taková zajímavost, je to čipovka, do budoucna by to měla být čipovka, která odpovídá té normě eIDAS, takže používá metodu šifrování elektrickými křivkami a tak dále. Není to ta stávající elektronická občanka, kterou bohužel český stát vydává už tuším, že 3 roky. Ta na tohle nebude použitelná, bude se vyměňovat za tu novou, která vznikne, doufujeme, příštím roce. A ta zajímavost na tom, my jsme se v rámci té implementace, která v té síti nemocnic není úplně triviální, naučili pracovat s jednou důležitou věcí, a to je testovací uživatel. Naše nějaká dohoda mezi kraji a mezi třeba těmi institucemi, které řeší identity management, je teď taková, že do všech provozních systémů zavádíme Otakara všude byla. Otakar všude byl, zajímavé to jméno, byť zní poměrně česky, tak v České republice doopravdy neexistuje, neexistuje ani příjmení všude byl. A má nějaké vygenerované rodné číslo, nějaké bydliště, a v dnešní době má i poměrně bohatý rejstřík, co se týče jeho diagnóz našich nemocnicí, my doopravdy zavádíme do těch provozních systémů. Protože se bavíme o citlivých údajích a protože se bavíme o identitě, a moc není reálné po těch nemocnicích chtít stavět nějaké testovací prostředí, nějaké laby, tak doopravdy šaháme do ostrých provozních systémů, ale filtrováno na jednotné číslo, na Otakara všude byla, který tam má doopravdy své diagnózy. Takže výsledkem toho nějakého dotazu, který v případě toho eIDASu, prostě je to standard, který znáte z federace identit, akorát tady je ta specialitka, že je tady nějaké speciální firmware, který implementuje ta elektronická občanka, ochráněno PINem, a na závěr je tam nějaký set atributů, který potvrzuje uživatel, že nám odevzdává jako service providerovi, což je ta základní myšlenka eIDASu, že vždycky občan má pod kontrolou informace, které jsou z té identitní autority předávány service providerovi. No a výsledkem je teda nějaké přihlášení, ano, věříme ti, seš Otakar všude byl, seš ověřen natolik bezpečně a důvěryhodně, že jsme schopni ti ukázat opravdu ty top secret osobní údaje, jako je zdravotní dokumentace. No a pak tady pan Otakar všude byl, má nějaký svůj seznam vyšetření, který absolvoval nějaké své diagnózy. Mimochodem, on to špatně z dálky vidět, ale podobný set se v dnešní době zobrazuje už provozně asi 4-5 let záchrankám. Záchranky, které mají, a jsou to všechny v České republice, trošku nám hapruje Praha, tak se doopravdy umí doptat do té sítě a vytahují si takzvaný emergency set. To jsou základní informace o fyzické osobě, ke které teda potřebujeme rodné číslo, ve smyslu, jaké má alergie, jaké má nějaké kontraindikace na prášky, kdy byla naposled na nějakých vyšetřeních a tak dále, a tak dále. Takže tohle jsme zkusili naimplementovat, ukázalo se, že to je velmi jednoduché, teď jenom doufáme, že se stát rozhýbe s tou národní identitní autoritou a s občankami.
Krátká ukázka toho, že i ve zdravotnictví dává smysl implementovat například Moje ID. Už tady padlo, že i v Jihlavě je ověřovací místo, takže v nemocnici Jihlava poměrně aktivně přistoupila k implementaci Moje ID. A jedna naše celokrajská služba, která je poměrně taková jednoduchá, je to registrace se do nemocnice, do ambulance, tak abyste tam nemuseli čekat ty standardní 3 hodiny, tak vám tady dáme nějaký registrační systém. Není to tak, že tam přijdete a jdete do ambulance, počkáte si už jenom půl hodinu nebo hodinu, podle toho, jak to funguje. Ale mimochodem je to poměrně hodně používaný systém. V dnešní době ho používá něco kolem 40 tisíc lidí a je to systém, který u nás má takový přídomek systému s nejvyšší dostupností, protože ten, když nefunguje 2 minuty, tak telefony drnčí. To opravdu lidé to hodně využívají a my jsme letos to naimplementovali i autentizaci prostřednictvím Moje ID. Řešíme tam nějaké stotožnění toho uživatelského kmene a ty konkrétní pacienty a díky tomu teda vzniklo i v nemocnici v Jihlavě validační místo. Další takový příklad služby, která používá jak Moje ID, tak technicky implementováno přes Open ID, tak je náš portál digitalizace. To je portál, ve kterém my publikujeme výstupy vlastně digitalizačních služeb, kdy skenujeme všechno možné historické, knihovní, časopisy, noviny a tak dále na Vysočině. Dáváme to třeba i do nějakých map a tak, aby bylo možné k tomu nějakým způsobem přistupovat, řešit ochranu autorského zákona, řešit třeba i nějakou editaci metadat, tak tam využíváme. Že to portfolio lidí, kteří k tomu přistupují, je poměrně široké, tak je tam naimplementováno Moje ID prostřednictvím Open ID. Takhle mimochodem vypadá složitě a realita je ještě mnohem horší implementace identity managementu v rámci krajského úřadu. Uprostřed je nějaké IDMko, kolem kterého jsou přes různé API naimplementovány systémy, které řeší jak autentizaci, tak autorizaci. Jeden z nejsložitějších systémů vůbec v oblasti identity, který jsme kdy řešili. Cílem je mít pod kontrolou doopravdy práva uživatelů v těch stovkách agent, které se na úřadech objevují. Není to vůbec triviální úloha, potýkají se s tím všechny úřady, protože nás nějakým způsobem zákon k tomu povinuje, aby jsme měli kontrolu nad tím, co ten úředník kde dělá, proč to dělá, jestli tam vůbec může chodit, když tam jsou třeba citlivé údaje a tak dále a tak dále. Už jsem tady mluvil o našich organizacích, takže my teďka hodně řešíme služby pro naše organizace a jejich vnitřní služby. Hlavně si pod tím organizacím představte školy, nemocnice a podobně. My jsme teďka v nějaké třetí fázi naší vzájemné diskuze o tom, jak vlastně vypadá sdílení identit. Trošku možná zvláštně řešíme něco, čemu se asi nedá úplně říkat federalizace, ale spíš nějaký trust identitních prostorů prostřednictví rádiu serveru. Je to dáno tím, že téměř všichni jsou zapojeni nějak v Eduromu. Všichni řeší 802.1x, ale zatím neměli tu sílu rozjet nějaké šibolety a nějaké doopravdy identity providery, tak trošku jako nouzovku používáme Radius a ihle ono to jde a funguje, není to až tak složité. Dokonce ho používáme pro autorizaci pomocí nějakých trošku ukradených atributů, ale jde to. To samozřejmě není stav, ve kterém bychom chtěli být, takže postupně tlačíme naše organizace, aby pokud chtějí federalizovat, pokud chtějí používat svůj identitní prostor, tak aby prostě postavili nějaké rozhraní na SAMU 2. SAMU 2 je možná zbytečně složitý, protože ne vždy se bavíme o nějaký super citlivých službách, takže v některých případech bohatě stačí jednodušší, neúplně bezpečný SAML 1. Co je zajímavé, tak na nás tlačí i dodavatelé softwaru, protože kraje, když něco soutěží, poptávají, tak většinou ta poptávka je velmi podobná. Takový zajímavý iniciátor diskuze o sjednocení principu autentizace na krajích je firma, která vyrábí software ASPI, vždycky nemůžu vzpomenout ten nejsložitý název, ale ASPI je automatizovaný systém právních informací, možná znáte. A tahle firma poměrně nedávno za náma přišla s tím, že všechny kraje po ní chtějí webové prostředí pro organizace, které budou poskytovány jako to webové prostředí, jako služba provozovaná na krajském úřadě pro ty stovky organizací. Mimochodem, běžný kraj zřizuje něco kolem 100-120 organizací, takže se bavíme řádově o nějaké tisícovce až 1500 organizacích. Vůči jejichž uživatelům měl být provozován nějaký systém na kraji. Těch uživatelů je doopravdy hodně a ASPI řekl, helejte, my nechceme s každým krajem řešit solo implementaci nějakého jejich identity managementu, nějakého autentizačního rozhraní, nějakého single sign-on. Zkuste se na něčem domluvit, takže my teďka poměrně čerstvě, posledních 14 dnů,
na úrovni asociace krajů se snažíme sepisovat něco, jako je autentizační standard krajů. V principu je to jednotné zadání, kdy budeme garantovat, že nějaké prostředí kraje mají k dispozici a chtějí ho naimplementovat po jednotlivých dodavatelích služeb. Nevymyslíme tam nic jiného, než tady běžně funguje v rámci EduID. Prostě budíš SAML, budíš nějaké principy federalizace, ale je zajímavé, jak to běžně nefunguje. Je naprosto běžné, že ty dodavatelé služeb jsou nuceni implementovat 5-6 různých API postavených v lepším případě na nějakém soupu, v horším případě na vložně proprietálních voláních nějakých objektů na to, aby fungovala autentizace a autorizace. Takže budeme se to snažit aspoň na úrovni krajů nějakým způsobem sjednotit, uvidíme, jestli se nám to podaří, nebude to úplně jednoduché. No a na závěr, co připravujeme v dalších týdnech a měsících, už jsem mluvil o eIDASu, čekáme na to, co stát a snažíme si dopilovat se své znalosti SAMLu a těch principů, o kterých tady ještě bude mluvit Jirka Průša. Ve školství chceme výrazně do škol šáhnout, ono vedle toho, že čas už k tomu dospěl a doopravdy tu elektronickou identitu ve školách mají všichni žáci, v těch středních, už i v těch základních, tak řešíme hodně bezpečnost. Těch kauz, které se týkají třeba šikany ve školách a spol, je obrovské množství a rostou v tom elektronickém prostředí, takže třeba jednoznačně budeme tlačit na školy, aby v dalších 2 letech plošně naimplementovali principy protokolu 802.1x, autentizace uživatelů při přístupu do sítě, aby používali EduDome nebo jeho principy alespoň a tak dále a tak dále. Mimochodem, šibolet na těch středních školách vůbec není neznámý pojem. Mnozí ITáci se po něm poohlížejí, začínají nad ním něco připravovat. Budeme rozvíjet určitě svoje prostředí. My jsme se rozhodli historicky, že to single sign-on, nějaký ten prostředník mezi našimi službami a tím identitním prostorem a federalizací si budeme vyvíjet sami. Takže v tom budeme asi pokračovat, protože se to ukázalo jako správný krok, protože používání některých komerčních řešení nás vždycky vede do nějakého produktového nebo dodavatelského vendor locku. No a úplně na závěr, jsem mluvil o tom autentizačním standardu, budeme se snažit jako kraje se trošku ukáznit a v oblasti identity managementu podporovat nějaký jeden princip, tak aby ta implementace služeb úředních byla nejenom jednoduchá, levná, ale také, aby vypadaly podobně pro to uživatele, aby pokaždé, když budete chodit do nějaké služby stejné na různém kraji, tak jste neměli úplně jiné autentizační prostředí. Tak to je všechno z mé strany, děkuji vám za pozornost. Tak, dotaz na pana Pavlince. 2 dotazy. Honza Opol, Srdcesnet. Já bych měl jenom drobný dotaz. Kdo po vás, nebo chápu, že se snažíte být co nejvíce kompatibilní, ale co vás tlačí na implementaci SAML 1, jen tak ze zvědavosti, protože SAML 2 tady už je přes 10 let, tak by mě zajímalo ze zvědavosti, kdo vám dělá problémy a nepodporuje to. My sami si děláme problémy, je to složitější. A vývojáři jsou z principu líní tvorové, takže radši SAML 1. Také je to o PHPkových knihovnách, které historicky k tomu byly používány. Není to o tom, že by někdo zvenku na nás tlačil SAML 1. To opravdu je to o lenosti. Díky. Tak, dotaz třetí řada od vrchu. Tomáš Hoza, já mám otázku na ten výpis zo zdravotnej dokumentácie. Či ste uvažovali nad tým, že sú v Českej republike ľudia, ktorí majú rodné číslo, majú tu trvalý pobyt, ale majú občianku, pretože nie sú občania. Akým spôsobom chcete riešiť vlastne prístup k týmto údajom pre takýchto ľudí? Já nechci krást téma Jirkovi, protože ten bude mluvit o tom přeshraničním uznávání identit. Dobře, to, co popisujete, znám. Mám v příbuzenstvu několik takových případů, na kterých to testujeme. On tam v principu v rámci té infrastruktury, kterou vymyslel eIDAS, nebude problém. Ten problém je jedině v tom, že bohužel to české zdravotnictví používá onorodné číslo. A pro cizince žijící třeba i dlouhodobě v Čechách je to rodné číslo vygenerováno nějak chaoticky zdravotní pojišťovnou a není v tom žádný systém. Takže zdravotnictví má před sebou poměrně velký úkol přejít na plošně funkční bezvýznamové identifikátory. Už si to uvědomilo, zhruba tak 3 měsíce se hýbají molekuly na ministerstvu zdravotnictví a vymýšlí se nová architektura identifikátoru pacienta, která by měla navazovat na to, co
vymyslelo vnitro v rámci registru a bezvýznamných identifikátorů a v rámci eIDASu je také nějaký plošný identifikátor. Mimochodem, koho z vás by to zajímalo, tak my jsme na základě nějakých štouchanců, jak ze strany doktorů, tak ze strany třeba tady CZNIKu, se přihlásili před půl rokem do velkého projektového konzorcia, které tuhle téma ve zdravotnictví specificky řeší v rámci celé Evropy. Podali jsme projekt na vytvoření takzvané e-health národní gateway, což je téměř z pohledu architektury totální kopie toho, o čem tady bude mluvit Jirka Průša v rámci pojmu PEPS. PEPS je gateway identitní mezi evropská pro eIDAS jako identitu elektronickou, eHealth Gateway je to samé pro výměnu zdravotní dokumentace a musí to na sebe navazovat. Takže tohle by mělo být řešeno v rámci Evropy, ale vůbec to není triviální úloha. Myslím, že další dva roky teprve ukáží. Tak Ondřej Surý, kryptodráteník, CZNIK, tady jsem. Jste mě zaujal, jste říkal eliptické křivky a nová občanka. Víte něco o těch algoritmech, které tam budou implementované, jak se to vybíralo? Nevím, nebyli jsme k tomu připuštěni a jde o utajovanou skutečnost. Já nevím, jestli na to má smysl reagovat. Ptali jsme se podobně a hodně často. Tak. Děkuji ještě jednou, pane Pavlinče, a poprosím Jirku Průšu.